Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Začneme od pár zajímavých kamejí a pak budeme pokračovat chronologicky. Takže na začátku v kapitánově podpůrné skupině můžeme vidět Joe Russo, jednoho z režisérů tohle z toho filmu a taky člověka, který vymyslel samotného Tanose, Jima Starlina. A jak se nad tím tak zamýšlím, tak obě tyhle kameny jsou vlastně úplně na začátku. Takže jediný, který tady chci zmínit mimo pořadí chronologický, tak nějak je Kameo Stena Lee, který je v tomhle tom filmu podle všeho naposledy pokud se Marvel nerozhodne nějakým způsobem ho digitálně dodělat do dalších filmů, což doufám, že neudělají, takže respekt ke Stanovu poslednímu kameu, který bylo v kempu Lee, kam šel Tony Stark s kapem pro Tesseract, po té, co s ním odešel Loki, kdy se ho pokusili získat poprvé a Stan projížděl kolem téhle vojenské základny jakožto hippík. Na začátku vidíme Hokaje, který má ještě na kotníku monitorovací zařízení, protože má domácí vězení kvůli svojí loajalitě ke Kapovi v Civil War. Kromě toho ho taky slyšíme nazvat svoji dceru Hawkeye, což je podruhý, kdy někoho slyšíme tuhle přezdívku ve filmech použít. Pak vidíme Tonyho ve vesmíru a hádejte co, je tam právě 22. den. No a kolikátej, že je tohle film v MCU? Přesně tak, 22. Náhoda? to asi těžko. Jo a taky má na sobě stejný černý nátělník jako v prvním Iron Manovi. Dál tu máme Steva, který přijde za Natašou a my vidíme na stole její baletní piškoty, jak se prej těmhle podivným botám říká, který jsou samozřejmě odkaz na její origin a vzhledem k tomu, jak v Endgame dopadla, je to nejspíš i budoucí easter egg na její solovej film, který bude pravděpodobně prequel. Samozřejmě, jak už jsem zmiňoval v analýzách trailerů, Rocket má nový kostým, který je přímo z komiksů Dana Abneta a Andyho Leninga, který údajně inspirovali i Jamesa Gana, když natáčel první Guardians film. Samozřejmě ve filmu je přítomen profesor Hulk, o kterém už jsem toho nakecal dost, dokonce jsem o něm udělal celý video, takže se přesuneme k další věci, o který jsem už mluvil. Thanos má na svém políčku strašáka, stejně jako ve finále komiksu Infinity Gauntlet. Tony, který po svém návratu na zem mluvil o štítu kolem celé země, je samozřejmě odkaz na film Avengers Age of Ultron, kde už tenhle nápad měl. A když už jsme u tohohle filmu, na konci je kapův štít rozbitej stejným způsobem jako v Tonyho temný vizi budoucnosti Kterou mu způsobila Vanda. Když už jsme u Tonyho, tak jméno jeho dcery je Morgan, což je čirou náhodou i jméno jeho chamtivého bratrance v komiksech. Mafiánský boss Akihiko, který ho loví Ronin, je postava z komiksu, kde má základnu na měsíci a nosí tenhle Mecha oblek. A jinak, samozřejmě, Ronin je taky z komiksu a kromě Clinta Bartna si tam tenhle oblek navlík třeba i Blade. Nechci naléhat Marvele, ale od posledního Blade uplynula už docela dlouhá doba. Asgardiani, kteří přežili Ragnarok i Infinity War, našli novej domov na zemi ve vesničce, která se v našem světě jmenuje Tensberg? Nedaleko téhle vesnice se natáčela bitva s ledovými obry ze začátku prvního Tóra, taky právě tady vyzvedl Red Skull Tesseract v prvním kapitánovi Amerika a navíc tu zemřel Odin během filmu Thor Ragnarok a těsně před svojí smrtí vlastně navrhnul, že by tady mohl být nový Asgard. Nicméně jde i o odkaz na komiksy, kde Thor vytvořil nový Asgard nad městečkem Roxton v Oklahomě. Captain Marvel si po pětiletém skoku do budoucnosti zkrátí vlasy, čímž získá svůj ikonický novodobej komiksový look. Před započetím celý časový loupež řekne Kap Bucky mu, aby neudělal nic hloupého, na což mu Baky odpoví, že on si všechnu hloupost bere sebou. To je v podstatě přesný přepis rozhovoru z prvního kapitána Ameriky, kde ho Steve vedl s Buckym před Stark Expem. Akorát tu mají prohozený role. Jo a když už mluvíme o časové loupeži, a.k.a. Time Heistu, tak to je přesný jméno jedné epizody Doktora Who. A to samozřejmě není jediný odkaz na filmy, kde se cestuje časem, protože o něco později s ant s Brucem Benren proberou nejenom paradoxy v Back to the Future, ale i řadě dalších filmů s podobnou tématikou. Celý Time Heist je samozřejmě v podstatě série odkazů na nejrůznější předešlý filmy. První Avengers si zaslouží zmínku, protože konečně vidíme, co během útoku na New York dělali čarodějové, ale vidíme to i druhýho Tora nebo první Guardians of the Galaxy. Asi nejvtipnější odkaz je tu na scénu ve výtahu z filmu Kapitán Amerika Winter Soldier, která se tu samozřejmě odehrává během událostí prvních Avengers. Cap se tu nachází ve výtahu s povědomou partou vojáků a musí od nich získat žezlo s Mindstonem, jenže samozřejmě tady máme Capa, který ví, co musí udělat, aby se vyhnul boji a tak řekne vojákům, co tam s ním jsou, Hail Hydra. Tenhle moment je pravděpodobně i odkaz na komiksovou děvou linku Secret Empire, kde byl kapitán Amerika člen Hydry. Jo a samozřejmě o chvilku později Cap bojuje sám se sebou a řekne památnou větu I can do this all day, kterou řek snad v každém filmu, kde se objevil. Samozřejmě Nataša a Hawkeye nemůžou při své cestě za Soulstonem nezmínit Budapešť. Doufám, že se jednou fakt dozvíme, co se tam stalo. V kempu Lee samozřejmě vidíme Ironmanova tátu i Peggy Carterovou, navíc ale právě na týhle základně trénoval Steve Rogers ve filmu Kapitán Amerika a taky se sem vrátil během filmu Winter Soldier, aby našel mozek Arnima Zoli uploadovaný do počítače. Tonyho táta dokonce Zolu během jejich konverzace zmínil, konkrétně když při šel a našel Tonyho, tak hledal Zolu. Jo a když to tu Tony se Stevem navštěvujou, Steve má na sobě uniformu se jménem Roskou, což je reference na Rosku a Simonce, týpka, který byl v komiksech, kapitán Amerika, asi tak dvě čísla a samozřejmě na konci můžeme vidět i Jervise, Tonyho dětskýho sluhu, po kterém následně pojmenoval první umělou inteligenci, kterou vymyslel a posléze se z ní se spolu s tunou dalších věcí stál Vision. Poté, co Thanos zničí základnu Avengers, drží Hulk nad hlavou hromadu bordelu. Pravděpodobně odkaz na komiks Secret Wars, kde držel tady z horu. Následně, když vidíme svatou trojici Ironmana, Kapitána Ameriku a Thora, jak se postaví Thanosovi, šílený titán jim řekne, že po téhle zkušenosti radši zničí celý vesmír a pak ho vytvoří znovu. Dost možná reference na komiks Marvel The End, kde Thanos získal Heart of the Universe a s ním pak zničil a znovu stvořil celý vesmír. Samozřejmě nemůžu nezmínit kapa, jak zvedl Mjolnir, což se stalo i v komiksech a to nejednou. Když se v souboji opět ukážou odlusknutý hrdinové, tak slyšíme větu Falcon on your left, která taky odkazuje na druhého kapitána Ameriku a konkrétně na scénu, kde Steve předbíhal marně se snažícího sama. Steve taky konečně řekne památnou komiksovou hlášku Avengers Assemble a Spider-Man taky aktivuje Instakill mod, který jsme téměř měli možnost vidět v Homecoming, kde ho ale bohužel okamžitě vypnul. Na konci filmu se ukáže Pepper ve zbroji, kterou pro ní Tony vyráběl už na začátku Endgame, což odkazuje na komiksy, kde pro Pepper rovněž vyrobil zbroj, která se jmenovala Rescue a na rozdíl od té filmové neměla ani zdaleka tolik zbraní. Chcete vědět víc? Pravej horní roh je tu pro vás. Tonyho závěrečný I am Iron Man těsně před lusknutím je samozřejmě odkaz na Tonyho odhalení jeho tajné identity na konci prvního Iron Man filmu, ale taky reference na starý kreslený seriál Iron Man z 90. let, který si možná pamatujete z Jetixu. Morgan, Ironmanova dcera, řekne Happymu na pohřbu Tonyho, že by si dala cheeseburger. Callback na prvního Ironmana, kde Tony po útěku od teroristů donutil Happyho, aby ho vzal do Burger Kingu a následně pojídal burgery během tiskovky. Tahle scéna je mimochodem i easter egg na reálný život Roberta Downeyho Jr., který během svých feťáckých let jednou zašel do Burger Kingu a burger, který tam dostal, byl údajně tak hnusný, že ho donutil zamyslet se nad jeho životem a údajně tak trochu vedl k tomu, že přestal s drogama. Proto tak několikrát žertoval o tom, že Burger King mu zachránil život. Když už jsme u pohřbu Tonyho stárka, hádám, že by byla škoda, abych vám tu nevymenoval všechny lidi, co se ho účastnili kvůli tomu, že dva z nich jsou tak trochu zvláštní a spoustu lidí se ptá na to, o koho vlastně jde. Takže samozřejmě byla tam jeho žena Pepper, jeho dcera Morgan, Happy, Rhodey, Thor, Hulk, Spider-Man, Doctor Strange, Wong, Ant-Man, Wasp, Hank Pym, Janet Van Dyke, Rocket, Groot, Peter Quill, Drax, Mantis, Nebula, žádná gamora mimochodem, T'Challa, Okoye, Shuri, Hawkeye s rodinou, Bucky Barnes, Scarlet Witch, Sam Wilson, Maria Hill, Nick Fury, Tadeus Ross, což je ten generál, který dělal, který všem nařizoval, co mají podepsat během Civil War a taky se ukázal v prvním Halkovi. A následně Harley Keener, a.k.a. ten malý kluk z Iron Mana 3. Já mimochodem, další věc, která hlodá některý z vás je, co chudák Peter Parker. Bude poloviného jeho spolužáků už na vejšce, když se vrátí do školy, protože uplynulo pět let Odpověď na tuhle otázku se nachází na konci Endgame, když se znovu shledá se svojí starou třídou a zjistí, že náhodou všichni z nich byli pět let mrtví stejně jako on. Tenhle fakt byl potvrzený i Kevinem Pageem, prezidentem MCU. Samozřejmě poslední odkaz opět na prvního kapitána Ameriku a je to samozřejmě tanec Steve'a a Peggy na píseň It's been a long, long time, což je název, který opravdu velice přesně odpovídá situaci. Následuje potitulková scéna, nebo spíš potitulkovej zvuk. Spousta lidí ho zmeškala, protože se začali zvedat a balit, ale naštěstí pro vás si ho tu můžeme pustit. Je to samozřejmě... Ano, Tonyho bušení do kovadliny v bunkru teroristů, který ho zajali ve filmu, který to všechno začal, neboli první Ironmanovi. A to by bylo zhruba všechno k tomuhle videu. Vím, že jsem neřekl úplně všechny strégy, některý jsem mi nechal schválně, jako třeba Redskala nebo důkaz, že Tony Stark má srdce, protože mi přišlo, že si jich musel všimnout Každé je zbytečný o nich mluvit v tomhle videu. Některý jsem si nevšim. A prostě nevím tak různě. Každopádně, to, čo jste si vy všimli, a nebylo to v tomhle videu, se rozhodně nebojte napsat do komentářů a taky můžete rád odběr, like, dislike nebo cokoliv podobného. Mějte se a někdy příště.